Pavel Němeček, pamatuju na Švejnara Petra, pamatuju na Ondru. A na mě ne. A tebe taky pamatuju, taky jsem hrál. No jasně, jo? Tak to mě musí bavit, když se ptáš. No já už mám taky hodno paměť. Tak, povídám o Černý a myslím si, že dominanta Černý studnice byl, tedy nebo dominanta osobnosti Černý studnice byl Karel Lukeš. Karličku, já tě pozvu jako prvního hosta. Karličku, já tě tady zdravím, pojď. Ahoj Karličku, my jsme tě dali na začátek. Já si myslím, že potlesk pro Karla určitě bude potřebovat Karel. Myslím si, že podle jeho aristokratické chůze jste poznali jeho třídnost. Karel konečně, když byl nominován a mohl dostat nějakou cenu, pač dneska je přebírání Zlatých slavíků, tak toho, že ho tady poprosím, aby nám zaspíval, tak mu taky předáme pak ten Zlatý řád. Sekiry? Normálně řekni, že Karel Dýkrovi národní umělce. No jasně, to já tady mám napsaný, to já tady přečtu. Víš, Karličku, tady mám od tebe takovou charakteristiku, nejslavnější dlouholetý zpěvák a textař z kapely, zásadně nestěhuje tak dál. To já přečtu. A já mám s Karlem jiný zkušenosti, že jo, když jsme v podstatě na Černý byli, tak já tam zmíním to, že jsme při cestě na zpátek našli nějakou aparaturu v lesního nebo taky nějakého člena zakumlanýho. A taky tam zmíním ještě u toho Karlička to, že teda jeho táta, továrník, tu vám sebrali.